Ta čus frajeři a frajerky, to je žlut. Dneska vás vítám u tohoto speciálního vyjádření, který jsem vám slíbil, tak to činím. A krát jenom na začátek řeknu, že se ulovám, je fakt pozdě večer a já jsem dneska jako nevyspalej, zdvastovaný, takže možná budu, se mi bude trochu motat jako jazyk, ale chci to už pít jako fakt za sebou a chci se posunout někam dál, protože mám v plánu ještě spoustu jako dalších věcí a nechci s tímhle tím zdovolením um, trávit jako další týdny a dny a tak dále a přijde to už jako jako trochu začárou. Já bych předem chtěl poděkovat všem, z, uh, který se... Jak to, jak to nějak rozumím a uh, já bych chtěl poděkovat všem, kteří mi a kteří byli skutečně jako ochotní poslat mi nějakou zpětnou vazbu za těle těch jako posledních pár dní, které byly celkem zajímavý. A uh, jmenovitě moje moderátory, uh, lidi v chatu, moje dlouholetí subové a tak dále, se skvělí. A já si myslím, že už jsem se kolečkem dostal do nějakého jako mindsetu, že chápu, co se stalo, a kde byly chyby a co s tím prostě jako můžu dělat. Jo. Já to zkusím rozdělit na pár věcí, protože prostě pořád jsou tady nějaké jako otázky, u kterých nejsem teda asi úplně moc jistý. Nicméně, bo to je tady to vyjádření, jo. Tady na to. Takže první věc, fitko. A téma, který podle mě zajímá úplně všechny, takže já to zkusím rozdělit a dát dokupy. Já jsem byl vyhlášený za to, že mám extrémně přehnané reakce uh, a tvářím se jako Mr. Fitness. Já se teda musím přiznat, že jsem se některé ty svoje reakce musel jako zpětně podívat, abych to pochopil a teďko zpětně už asi jako chápu, že jako lidi reagovali, jak reagovali. Nicméně prostě evidentně situace je fakt taková, <coughs> jak vám jako říkal můj drahý editor Jacob, že prostě s tím, jak člověk postupně nabírá nějakou fyzickou sílu, mění se a já nevím, jestli to je testosteron nebo cokoliv jiného, nejsem expert na fitness, to už víte, a tak se člověk začne trošku jako machřit a fungovat trochu jinak, jo. A já jsem jako tady měl jako několik různých jakoby variant na stole a to je prostě to, že teď se na to dá celý vyseru, že prostě ček cesta končí, prostě já budu cvičit sám pro sebe a tak dále. A tak ale vedle toho mi zase spousta z vás psalo a píše mi velmi pravidelně. Prosím tě, Čeky, pokračuj v tomhle. Já jsem na tom úplně stejně jako ty. Já bych chtěl vidět nějaký tvůj progres třeba za půl roku, za rok, prostě a tak dále, tak dále. Mě to motivuje v tom dělat a uh, mě, mě, to motivuje v tom makat. Pokračuji v tom. Já jsem se rozhodl, že teda prostě udělám vlastně to jigní, co mi dává ze všech těch, těch stran jako smysl, a to je to, že uh, čekuju cesta pojede dál, já jako nehodlám s nějakým jako svým progresem skončit, protože už teď na mě závisí víc lidí, než jenom jako já. Já potřebuji fyzicky fungovat ještě dlouho, protože bych té sáma chtěl být jako ještě dlouho. Ale vedle toho, tak o, chci nabrat o, k tomuhle tomu tématu ještě jednoho profi -trenéra, a vedle Koudyho, který se o mě stará. A já bych chtěl s tím člověkem udělat sérii videí, kde se budeme právě věnovat těm věcem, u kterých jsem si myslel, že jim rozumím ale evidentně jim tolik nerozumím. Já mi ještě neřeknu, kdo to bude a myslím si, že bychom to mohli zvládnout jako odhalit třeba do konce tohohle toho, odletoho, mm, do konce jako léta a zkusili spolu udělat nějaký content a já bych se chtěl hlavně těm tím vyvarovat všem těm jakoby mým debilním reakcím na to, jak jsou, jak jsou, všichni ostatní horší než já. Takhle, takhle bych to asi jako uzavřel, jo? Takže za tohle se skutečně omlouvám. A primárně teda se omlouvám teďko uh, lidem, který cvičej podobně jako já, protože uh, vy všichni víte, jaký strašný pejn to je. Já se tady nepotřebuju s někým jako dalším porovnávat a ani nechci, ale chci se cítit dobře. A aktuálně se cítím jako fakt dobře po fyzické stránce a chtěl bych v tom pokračovat dál. Takže tohle jako berte prostě jako moji umluvu, já se fakt omlouvám. A uh, nevím, co bych tomu jako jiného dalšího řekl, A prostě jako člověk dělá chyby i v 35 letech evidentně. Tak to hold bývá. Hold nejsem jako úplně dokonalej a tak to hold jako občas bývá, no, s lidma a s content createrama. Druhý vyjádření, který jsem chtěl dát, tak je k tomu, um, tomu, k tomu debilnímu vtipu, jak to říct teďko jinak. Džeko, vám asi hodí ten klip question. Vy ve škole žerete donaty, tak jste úplný čuráci, ty vole. Můžeme tyhle ty děti začít mlátit? Jest, jestli tohleto někdo opravdu jakoby regulérně osní dá tak to je konečně správný důvod k šikaně. Tohle by nemělo být legální normálně, bože můj. A já jsem chtěl um, tomu tomu věnovat jako samostatnou část, protože je, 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 to celý strašně zvláštní téma. Jenom abyste pochopili, jak teď funguje můj obsah. Jo? A prakticky všechno, co se objeví na YouTube, tak prochází přes dva, tři, čtyři lidi. A v momentě, kdy se to ještě objeví na shorts, tak to ještě prochází přes jako další dva lidi, s že jako jeden to stříhá a ten druhý to uploaduje. A já jsem se ptal všech těch lidí in question, mýho týmu, mojí komunity, která na mě kouká roky a roky, uh, volal jsem mámě, uh, psal jsem lidem jako ze svého okolí, všichni to brali jako, jako, vtip. Nikoho nikdy jako nenapadlo, že, že bych, že bych to mohl jako vážně. Jo? A my jsme tady samozřejmě zkoumali, co se jako stalo, už jsme to došli na streamu a já jsem zjistil, že evidentně, teda většina lidí uh, tak nemá problémy jako s tím vtipem jako takovým, ale má problémy uh, s tím, jak jsem to podal. Protože evidentně já prostě občas mám jako nějaký své záchvy, kde mám jako prostě kamenou tvář a teďku řeknu nějakou prostě debilitu, třeba, že by ženy neměly mít volební právo a jak já se do toho jako nezasměju tak samozřejmě to potom působí, jako, že to teda vypadá jako, um, že to myslím vážně, co samozřejmě není pravda, tyjo. Nejsem dement. Když se to spousta z jako myslí teď, Takže jenom bych rád řekl, že uh, na tomhle tom zapracuju, uh, budeme samozřejmě jako dávat bacha na tyhle ty věci, protože ono je jakoby jedna věc je říct debilní vtip v hospodě a v komunitě mezi známejma a potom jako dát to takhle na internet mezi prostě jako publikum. Tak se na tohle závěr jsem tady zjistil, že jsem se zapnul vyjádřit k věci, a to ještě ten druhý klip Inquestion, a to je ten klip s tím debilním vtipem o znásilnění. A uh, já jsem to jako tak zpětně koukal a tam se teda přiznám, že uh, já jsem prostě ty vole se snažil evidentně udělat nějaký hrozně jako chytrej vtip. A nějak to úplně jako nedopadlo, jo. Takže i když třeba jako chápu, že pár lidí se jako zasmálo, protože pokud jste někdy jako hráli League of Legends, tak víte jaký to je tak tohle to bylo fakt debilní. Tam jako chápu, že to může ještě jako budit, budit jako daleko ti rozepce a naprosto chápu, že to ten vtip jako je teda hodně na hraně a dost možná bych ti vole řekl, že tak já jsem to jako pojebal já. Tak se omlouvám a jdu spát. Tak, třetí věc, kterou jsem se chtěl jako věnovat a já to s dovolením tady nad spůdu tohohle toho videa, tak je to, že já jsem tohoto vyjádření chtěl mít už za sebou dávno kvůli tomu, že bych chtěl zkusit jednu věc, a to je to, že bychom během tohoto týdne chtěli zkusit začít dělat lepší reakce. A já teďka přemýšlím, co to jako znamená vlastně jako lepší reakce, tak já zkusím říct jako o trochu lepší videa. Já jsem se chtěl inspirovat jedním člověkem uh, na anglickém YouTube, který mi přijde, že to dělá strašně dobře. A pokud tím pádem na tomto kanále narazíte v průběhu týdne na nějaký jako řekněme kratší, trochu záživnější videa, tak to bude pravděpodobně přesně to, co bychom chtěli otestovat. Takže pro ty z vás, kteří se mě chcete koukat dál, tak bych samozřejmě ocenil pak nějakou zpětnou vazbu. Uh, pokud někdo myslí tu zpětnou vazbu vážně, nebo mě vážně chce chytit, tak mi prosím to na Instagram, protože pročítat jakou YouTube komentáře to moc, jako, moc to kámo jako nejde. Uh, navíc se ta spoustu ještě těch komentářů vám jako YouTube bot prostě smaže. A druhá věc je to, tak um, pokud jsem během toho do toho týdne nějaký lidi jako zklamal, Uh, nebo nějakým způsobem urazil, nebo na mě nechcete koukat, tak bych vám chtěl poděkovat za vaše dosavadní views. Třeba se sledáme někdy později u nějakého lepšího kontentu. Já to jako beru tak, že život je dlouhý a uh, tohle prostě byl nějaký můj bump, nějaký můj fuck up, tak, aspoň jako z nějaký části a já věřím tomu, že to bude zase lepší. No. konců, kdyby se nechtěl podívat na mě, jak já budu se zase lámat nohy ve fitku, že jo. Píče, to bude zase sranda. Takže děkuji vám, užijte večer a Díky moc. Yeah. you